Takže čau lidi, dneska je tady opět se mnou Vanessa. Nazdárek. No a dneska budeme, ještě vám neřeknu, co budu dělat. Chtěla jsem vám ještě říct, že nakonec ty komentáře nebudeme mít a až když budeme dělat ten sešit třeba, tak až vtedy, jak se tváříš, ne? Až vtedy, když někdo vyhraje, tak mu tam napíšu jeho jméno. A teď dneska budeme hrát challenge. Prostě kdo nejlíp nakreslí, že jo, prostě věci, prostě poslepu, jo, obrázky. Máme tady barvičky, k tomu čepu. Budeme si vybírat poslepu barvičky. Tak už můžeme si začít, no. Tak jo, ty si čepici, ale pořádně, jo, pořádně. Fakt jako video to bude vidět, že koukáš. Tak mi dej tohle tu radši. No, to není o nic lepší, jako. Já si myslím, že tahle je mnohem lepší. Je vedro. Dobrý, ale šup, stihnu to. Dobrý, tak vybírej. Máš? Mám. Dobrý. A dobrý, tak, ukážu. Červená! To je jako ta. Tahle vypadá ve videu jako oranžová a možná, no ale je to červená, opravdu jako. Tady to je oranžová. Mhm. Tam se nastavila. Takže, dobře, tak teď budeme kreslit domeček. Počkej, já si ještě musím nějaká rozepnout, no. Dobrý, a 3, 2, 1, teď. Co to bylo? Nevím. Tak, stop. Dobře, jsem dělala 2 střechy. Do prci stále ještě. Kámo, šup se na moje, že to je mega. Ten nám. Víš, co to, kámo, je? OK, takže můžeme asi jít, co? Další. Teď ještě musíme srovnat. Teď budeme kreslit kytičku, jo? Tady mi něco spadlo. Dobrý. Teď budeme kreslit telefon. OK. Ale ne, no Taky jo. Dobrý, takže nemáme telefon. Tak 2, 1, teď. Já se bojím, že počmárám stůl. Já si myslím, že mám. Co ty? 2, 1, teď. Oh my gosh, to jsou dveře taky. Kámo, já jsem to telefon, jo. Já jsem chtěla úplně prostě udělat jako prostě jenom obal, že ne obal, ale prostě nějaký tvar toho telefonu a pak tam jsem chtěla dát půjčku, jakože jak kdyby to byl iPhone, víš co. Ale co se to nepovedlo? OK, takže teď můžeme kreslit tu kytičku, prosím. Prosím. Dobrý. Takže otevřu si fix rovnou, abych nebyla, moje se bojím. 3, 2, 1, teď. Tak 3, 2, 1, teď. To je mega hezký náhodou. Tady to taky. Já se nemyslím. Koukej. Vidíte tu kytičku? Ty se neskáme. Nakoukala jsi se náhodou, když jsi si dávala na tom záležet. Ne, opravdu ne. Video to může potvrdit. Takže teď budeme kreslit co? Srdíčko. A to je easy moc. Ne, tak teď budeme kreslit knížku. Já bych řekla, že bychom měli nakreslit třeba auto. To ne. Že autíčko mi moc nejde. No tak jo, tak ahoj. Dneska, když já jí řeknu, že mi autíčka nejdou. A já, alebo ona. No tak jo. To je 3, 2, 1, teď. Tady je nějaká antenka, tady máš šoptínka. Tady máš brýlka. Pár dvířek, tady máš ty. Já si myslím, že už je to hotový. 3, 2, 1, teď.
Tak to je mega, já jsem udělala mega mini auto. My teďka natáčíme. Dobrý. Nic. Koukejte na moje trošku divné autičko. Hej, mně se to vůbec nepovedlo, jako, no tak tohle byla když takhle naše mapa. Takže nemůžeme jít dál, co budeme teďka dělat, no? Já řeknu. Teďka budeme kreslit knížku. Knížku? Ano. Okay. Hej, chtělo by to už prostě podle mě prostřídat ty barvy. Teď je dáme na kraj někam. Dej ke mně, no. A můžeme začít zase vybírat. Takže jdeme na to, jo. Růžová. Hnědá. Docela divné. Tak. A... OK. 3, 2, 1, teď. Já se bojím, já jsem to trošku jakože vybarvila, jo. Dobrý, já si myslím, že mám. 3, 2, 1, teď. To je mega, co jsem já. Vanessa se to mega dobře povedlo. Jsem dala lol nějaký, nebo to je. Já jsem, nevím proč, ale já jsem, kamo, Koukejte, tady to by měla být kytička, jako v obrázek ty knížce. To pak nevadí. bude už konec. No ještě chvilku. Teď nakreslíme. Teď nakreslíme voňavku. Voňavku, OK. 2, 1, teď. Doufám, že tady mám ještě prostor. Já si myslím, že mám. To bylo docela easy. Tak pojď, jdeme? Ano. 3, 2, 1, teď. To Já jsem prostě udělat jako kouli a na to prostě, takže jo. vidíte tohle? Když měla mega stejný nápad, jak já. Teď To asi opět musíme stejný. Teď vybereme další barvičku. Jo, OK, no. Novou barvičku. Protože neměli jsme jí moc dlouho, ale to je jedno. Jedno. Musíme dominout všechny barvy. Že? Bože. Takže to jsou Tak ještě já jednou tři to už. Tak jdeme. Vybírám teďka já první. Teďka já. Já ti zamíchám. Ne, dobrý. Můžu? Ano. Zelená. Já takový tmavý barvičky až na to. No vlastně ne. Dobrý, já ti to červená, hnědá a zelená. Tmavě. Ještě k tomu. Mám tady i světlá, ale to je jedno. Dobrý, pojď. Tady to. Okay. Žlutá! Tak. Okay. Teď nakreslíme sluníčko. Dobré. Tak 3, počkej. Dobrý, já jsem se 2, 2, 1, teď. Můžem? Počkej, dobrý, má to. 3, 2, 1, teď. Takže nevím, proč, ale asi nevypadá jako tak, protože je takhle zelený. Docela divný, no. Tady máte to slunce. Vlastně skoro jako tělové, že jo? Trošku tak. Hej, teď budeme Jiná barvička. kreslit třeba. Ne, jiná barvička. Okay, no. Míchej. Zamícháme. Dobrý, můžeš. Černý. Hej, ty takže ona koukala, ona to věděla. Nevěděla. Takže paní tady podváděla, no. Od začátku. OK, takže doopravdy. Není tady něco spadlo. To je jedno teďka. Pojď. Nepotřebuješ. To tam byla, že bylo původně. Nebylo. Doopravdy si tady jdou, jako. Dobrý, a můžeš. Tak, OK, teď jdu já. Já si chci vzít třeba světlo zelenou, jo? Může? Třeba...
Hej, ty mi bereš něco. To je voda! Ne, to je černá! OK, tak mám černou. Teď bychom mohli nakreslit. Čepici. List. OK, 3, 2, 1, teď. Hej, já myslím, že dám. Počkej. Doufám, že to bude dobrý. 3, 2, 1, teď. To je fakt. Ukáž. Je fakt to koukej. Pojďte, Slovensko, budu trošku přes obrázek. Takže, počkej, jdeme to mít. To je krásný list. Počkej. OK, tak teď už jsou jenom poslední 2 barvy. Tak se snažte být co nejpěknější. Takže teď to fakt chci, jakože. Co? Teď si ty barvičky, jo, zamíchej. Já jdu první. Ne, já jdu první, ty už byla. Hej, ty už byla, Vanes, nech toho. OK. Hej, ale jenom na tomhle místě. Dobrý. Ne, jo. Ne, dobrý, takhle. Takže ty jsi se rozhodla. Ne, tuhle. A ty jsi rozhodla, že mám poslední 2 barvy. Takže modrá máš. Teď nakreslím mráček. Takže lidi, mráček. Dobrý. Doch, Hej, ty to děláš po různých barev. Někdo to tady dělá, když mráček je modrý jako. To samo tady je. OK. Já už mám vybraný. Takže si to musím tady otočit. OK. Tak. Takže to je. To je moje, no. 3, 2, 1, teď. Mám. To se rozumeno. A mě taky mega, takže já bych řekla, že je to prco. Prci, jako když si představíš prci v komiksu. Co zelený, ale jakože, jo, nevím, no, jestli to je to mráčkové. Tak, že lidi, teď už Co si jsme- myslíte? Koho to je hezčí? Hej, moje. Já bych řekla, že moje. A já jsem šetřila místo. Máš na ten dometek, který byl první. Dobře. Takže, lidi, už jsme u konce. Takže doufám, že jste to koukali do konce. No a příští video. Ahoj! Dobrý, dobrý.